Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Dnes je mým hostem Roman Holý, multiinstrumentalista, hudebník, showman, dalo by se říct. Ježiš, to je Harry Showman, to je strašný teda. Hudební motor kapel je AR a Manky Business. JAR AR mají teď nové album, které se jmenuje Jezus Kristus neexistus, otazník. Vítám tě, ahoj. Ahoj, já tě zdravím, Čestmíre. Jak se zatím spokojený s přijetím té poslední desky, která se Dlouho rodila. Já jsem několikrát mluvil s Otou klempířem, který mi vždycky sliboval, už na tom pracujeme, už to bude. Uh -huh. A trvalo to. Nechci zakřiknout, ale reakce jsou velice, velice skvělé. Myslím, že jsou lepší ještě než při té předchozí desce eskalace. Dobrá. A nerad bych zakřiknul. A jak se to vysvětluje? Čím to je? Já si myslím, že ta deska je moc dobrá. Šest <laughs> míry i ty musíš být přesvědčen o tom, když něco děláš, že to je dobrý, jinak to nemá význam. To je pravda. Já přece nebudu vydávat něco to ani nikdo v našich letech, co ne, bude rozpačít. Ale tak nebude... dě... z tvého pohledu nepochybně všechny desky byly dobrý. Všechny ne. Zpětně se na to díváš a říkáš si... Celou dobu se na to dívám stejně. Já, já ty první dvě jarovský vůbec nebyly jako vážně. To jsou Mein Kampfang. Ne, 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 to je třetí. To je Frtka, frtka. a Midlito. Midlito. A to jsme hmm. byli takový poloděti, to je takový jako taky tam jsou pár asi okamžiků, ale to moc nemám, neberu to vážně. Hmm. Ale od té třetí už si myslím, že to jde. Takže myslíš, že tohle je ta deska, která ti uh, v, v, andělech poměřených na koruny vydělá na ten důchod už? No tak já jsem to dělal především proto. Ale ono Koli to penězdu. je omezený, že jeden anděl stojí 100 000 korun a jestli dostaneme, no měli bychom dostat aspoň čtyři, že jo, to je píseň, kapela, deska, a co ještě, zpěvák Zpívá. už není. Objev roku už ne, to už. Ty to asi ne, už víš. Už ne, no. Tak to mě na důchod slávy. To nechci ještě. Tak budete muset udělat ještě jedno. Ještě jedno, a to, a to už taky nechci, ale. <laughs> Jak to nebylo, to strašně náročné. Bylo to náročné. Hmm. Člověče. Já musím ti říct, jeden můj pocit, který z toho mám, je v souvislosti s textem písně mrdám to. Mm -hmm. Že vy už to prostě mrdáte. A už je to prostě jedno. Do To měně. bych neřekl úplně. Ne? Ne? Já mám pocit, že tam jako tak popouštíš ty tu uzdu a textově i jinak to prostě jakoby cvála všemi směry. Ne, to cválo to vždycky, vždycky. Ale že by nám to bylo jedno, to si myslím, že určitě ne. Spíš si myslím, že jsme uvolnění a to, to je taky jako to je docela dobrá věc, bych řekl. Hmm. Že vlastně skutečně tam je možná znát to, že mm, už jsme rozpěli do stádia, kde je nám ale úplně jedno, co si kdo myslí. Hmm. A to si myslím, že teď teda to mělo začít vlastně všechno. No, ne, ne, tak Protože to, každý umělec. Ne, já myslím, že s jinými slovy říkáš to, co říkám já. Ano, já to říkám taky malinko. <laughs> víš, jak je ta řeč zákeřná. Já z toho prostě strašně moc cítím, že vám je to fakt úplně jedno. Když si někdo poslechne text uh, desky uh, písně Sláva na zdarví Fetu, kde uh, je, se píše klátím dileny, co mají v hlavě piliny, nebo protože mají v hlavě piliny, tak nějak to je. Tak si říkám, co těmhle těm chlapcům je to fakt už úplně jedno. A nebo jim úplně hrát. Ale pak ty reakce jsou, a nebo. A pak ty reakce ale jsou, tohle je nejzábavnější deska za x let, jak jsem čet od řady, řady lidí. Nevím to, nechám to na ostatních, jak to hodnotějí. Já jsem tady za hudbu, texty zřešejí hoši, texty je klempa, samozřejmě a... klempa, dán, Viktorík. Já je musím samozřejmě nějak korigovat, napasovat, aby to nějak trošku dávalo nějaký smysl. Ale já jsem tady jako za hudbu a dělám to pořád stejně. Chci, aby se ti to líbilo. Hmm. No, ono to totiž celý. docela dobře navazuje na tu tvoji desku. Mm -hmm. Na tu desku. Strážce klidu. Strážce klidu volumu. ano, teď mi to vypadlo, mm -hmm. ale dneska mm -hmm. jsem ji poslouchat, takže to vím. Mm -hmm. Která um, mám pocit, že vlastně hudebně, hudebně jsou to jako dvě desky. Já je jako vnímám, jako že to je pokračování té tvojí desky do jisté míry. Mm -hmm. A vlastně i náladou. Protože ta tvoje deska. Byť textově často veselá, hudebně trošku melancholická, bych až řekl. Dost, ano. A tohle je takový hutný, chvíle má až jako temný. Textově ohromně veselý, ale hudebně ne tolik veselý. Byť jako funk tam je, jsou tam jako uh, silný. Uh, já, já to vnímám, ta deska je pro mě hodně těžká. Uh... To nevím, jestli je dobrá zpráva pro mě, nebo ne. Ale tak jako je to... Ne, ne, to, je... já, myslím, že to já myslím, že to není špatná zpráva. Já, myslím, že ne, to já je... si taky myslím, že to není špatná to zpráva. Je to zpráva. Čestmý pointa je v tom, že uh, my nekalkulujeme, ani nespekulujeme, to je ta věc. Víš? To znamená, že když mě něco zajímá a baví, tak já si neříkám, aby to někde někomu vůbec prostě. Jo, my to jedeme prostě, jak kdyby si, jak kdyby si rozjel vlastně nějaký starý kombajn, který nemá brzdy z kopce a on se někam řítí vlastně a kosí prostě všechno, babičky, malí děti, napálí to někam do kostela. Jo, mi to jako, to prostě jede nějak, jo, a někam se to dostane, no. No ale hudebně, u, u, já mám pocit, že to je trošku jakoby hudebně, že se trošku vrací zpět možná, někam k nějakým svým kořenům hudebním. Neřek bych. Což, což není negativní. Ne, to věžíš to, to ne, ne, neřek bych, neřek bych. Já si myslím, že že ta deska je, jsem byl malinko, mm, jsem se bál malinko, až to představím svým hra, spoluhráčům. A taky se můj strach naplnil. Oni byli z prvního poslechu úplně zděšený, chudáci, protože to je strašně elektro. Je to, velice, je to hodně elektro. Je to velice v podstatě na, na to, co jsme za dětkovskou kapelu, je to v podstatě v uvozovkách dost progresivní. Hmm. Takže to nejsou žádný kořeny, to prostě vlastně. Já tam... tam toho klasického funku, jak jsme jako zavedli že okay. funková skupina, tak tam moc jako není, ne, to skoro ne, vůbec. To jako... ne, ale já tam možná, když říkám ke kořenům, tak já tam možná cítím hodně jakoby nějaký 80s inspirace. Tak to nemůže s tebe nikdy, pokud jsi to prožil. Hmm a seš, seš takzvaně hráč na klávesové nástroje, seš varhaník, no, no, no. tak v ATS byl největší nástup těch syntiáků nejlepších, které já všechny mám. Nemůžeš se bez toho... tam všechny ty syntiáky, syntiáky no, hodně slyště. Nemůžeš se bez toho obejít, jako ATS. ATS jsme ještě před pár lety zatracovali a to byla... To byla nádherná doba, když se vymeš, co dneska takzvaně nevzniká. Jako. Myslíš, že ATS byl lepší než Nešak? Hudebně. Uh, pro mě bez pochyby. Nebo absolutně. Obecně. Bez pochyby. Já jsem měl takový období, jsem si říkal, že to bylo takový volezlý. Ne, bez pochyby. Byla to jedna písnička lepší než druhá. A druhou jsem to bylo 18 v roce 84. No, no, zem, no, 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 no. Tak to je prostě nejlepší doba člověka. Protože. No, úplně. Takže to musí být jako čistá nostalgie, v podstatě. Ty nemůžeš no, být objektivní. Jsem. Nostalgie je jedna věc, to je hrozná zrůda nostalgie. <laughs> je, je, je. A něco o tom fakt vím. Ale něco jiného je ta, ta věc, že si to poslechneš, a já to umím jako oddělit, a ty písničky jsou neuvěřitelně zdatný a zručný. Hmm. V osmdesátých letech byli v Británii na prvním místě hitparády umělci jako Gary Newman. Hmm. To jsou všechno alternativní umělci. Neuvěřitelný. Všechny ty jedničky z kapela Talk Talk, talk, talk to ale... jsou prostě absolutní umělci všechno. Tak, talk, talk. A byly to jedničky prostě hitparát. rozumím. Jak jsi zmínil Talk Talk, tak já mám husenu. Protože... No, budeť bys neměl. Protože to je moje srdcovka. No moje úplná. Ale to je unikát, ne? To Takových je... kapel tam bylo mraky. To jsou jenom jedni. To je teda pravda. To je úplně největší. My jsme to strašně... Doporučuju všem... My jsme no strašně postavit, chtěli a jsme strašně chtěli podobně jako mraky anglických kapel udělat hostovačku jejich zpěváka Marka Holise. Jo, strašně jsme takže jsme se snažili na to, že umřel. No, ale to bylo ještě v době, kdy žil, jo, Ale jasný. nepodařilo se nikomu ho vypátrat ani na to, ne, že on, jako, je, on byl úplně reklusivní. No, on byl, přesně on Byl tát, schovaný. No. On byl schovaný někde. Možná byl v Plzni, já nejsem si jistý, ale. <laughs> nejsem si jistý. A nebo v Klatovech, <laughs> a nejsem si jistý. Ano, si jistý. <laughs> ano, ano schoval se v Rudnici nad Labem. Ježíš, to byla kapela, no tak to jsou 80 pozor, jo. Jo, jo. A to je jeden single Nick Kershaw, to byly všechno na Česánci pro holčičky. A ta muzika je tak těžká, tak báječná. Hmm. To samý Spandau Ballet, Duren Duren, Thompson Twins, to je prostě plejáda tak senzačních kapel, že úžasný. No já mám i ty hrozně rád a hrozně jo, rád se k jo, pracím. jo. A to jsem tu dobu neprožil teda, protože jsem se narodil o rok. Ty nejsi ději. tak starý, já jsem si, že jsi 71. to ne? <laughs> Těsně. Těsně, vedle. Těsně vedle. E, 85. ale nevadí, nevadí. Ale každopádně strašně na se tam vracím. A já mám pocit, že v té tvojí hudbě, že v tom albu... Ale nutně to tam musí být. V té tvojí singlovce, respektive v tom tvojí, v solovce, no, i v tomto tom no. albu to hodně slyším. Víc, než jsem to slyšel dřív, mám pocit. Ale možná, je, to, že... je, to, klidně možný. Jo. Je to tím, že já prostě já nepoužívám žádný VST instrumenty, to jsou jakože takový ty virtuální synťáky v počítači, ale já to všechno jedu z těch starých mašin z té doby, no tak je jasný, že ta duše tam nějaká je. A, a ono je, to tam slyšet, jak to kroutíš? Kroutím tak? to strašně, <laughs> až mi bolí ruce. Jsem teď jsem měl zánět levý ruky, jak jsem kroutil, nedělám si graci. Prosím tě, důležitá věc, já mám dceru, který je 18, a tady se rozvěděla, že jsem jdu, tak tě mám vyřídit, že, že se jí hrozně líbíš. Já nevím, co tím jako sledovala. Ale já si myslím, ne. že ty jsi ženatý. Já jsem ženatý, no. No tak v momentě, až se rozvedeš, tak když tak potom se vozveš. Já jsem ženatý a dvakrát tak starý než ona. Co nevím, to, jestli to už, to už je možná je 18. společenský tabu, ne? Nebo? Já si myslím, že naopak, stejně jako deska jaru, by tohle bylo takový jako příjemný osvěžení do tady ty jako zvadlý doby, ne? Co myslíš? Já, já, já jsem spokojeně ženat, takže... Fakt? A už máš dítě nějaký? Ne. Tak ne. to je dobrý, to ještě... To <laughs> se ještě dá to nějak. To si jistě žena ráda poslechne. Um, když se vrátím zpátky, tak uh, moje vzpomínka první na tebe je Kinobox, ne je AR, ty přišli, mm -hmm. ty přišli později, ale Kinobox, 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 Kinobox 93 třeba. Ježiš, ty promiň, ty ano. máš nádhernou propisku. No to je taky taková No to se mi líbí hrozně. Můžeš si ji odnést, si chceš. Ne, to ne, já ne, udělám klauze tady, víš, takhle to, já, já, to já, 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 tak, já tam zasunu. Tak, promiň, já, promiň, já to, promiň, promiň. Kinobox, promiň, no. Dobře, ta propiska je pro tebe. Děkuju. A... Jaká byla ta doba toho toho kinoboxu? Je to, je, to, je to něco jako teď, akorát, že teď jste k tomu došli věkem a tehdy vám to bylo jedno, protože ta doba byla taková? Bylo to čestně, bylo to naprosto boží, bylo to zase úplně urvaný z řetězu, protože já jsem do toho kinoboxu vlastně byl poměrně, jak já tomu soblimu říkám, jako docela nuzák. Jo. My jsme byli všichni nějaký nuzáci malinko. My jsme ještě jako ne, bylo to těsně po revoluci a my jsme do té doby neměli, byli jsme studenti, nebo jsme se někdy, já byl muzikant, dost, dost brzo, vydělávali jsme nula, nula, nic. to jsi byl o 13 muzikant. Ne? Strašně brzo, strašně no, no. brzo. Ale takovej, že jsem se tím živil v podstatě od 17 už, jo. Ale bylo to hrozně, hrozně jako nuzný a my jsme koncem měsíce už třeba jedli jenom mouky, mouky s vodou a, a skary. <laughs> to bylo prostě šílený. Jo. A byli jsme taky nuzáci trošku a ten Kinobox najednou a následně ta Evropa 2, tam se ten můj tam život, dělovalo, přesně tak, v té první vlně, v té nádherné Evropě 2, tam se to celé jako zlomilo. A já jsem najednou byl zlatomládežník a měl jsem peníze. To byla jedna věc. To bylo senzační. Ale co bylo ještě víc senzační, že přišel Petr Vachler ze Strakonic a vymyslel koncept nějaký. Který strašně zabral. Nás nesmírně bavil. A ještě to bavilo ty lidi. Hmm. A my jsme tam dělali takové voloviny. voloviny. A dneska už tomu můžu říct, my jsme byli furt zhulený. Já nevím, jestli to. No tak, jako já myslím, že už jsme tu řekli horší věci. Takže Aha, jako, to ještě řekneme nějaký dobrý asi. <laughs> no, pokračujeme. byli furt zhulený. No ne, furt, ale bylo A to A taky. Ne, ten ne, ten ne. Ten už na to jako neměl věk. Ten si myslím, že to nikdy ani neskusil. Ale užili jsme jako takový legrace, opravdu, ale ono to tam je vidět. No je to vidět. Protože nás to jako extrémně bavilo a vlastně do dneška mě lidé zastavují fakt a říkají Kinobox nejvíc. Tak jo, to jo. mi samozřejmě těší, že? Pochopitelně. Jo, jo, no, ty, ty jsi to nedávno říkal, že to byla tehdy ta dvojice oh, Česká soda Kinobox, uh -huh. ale z toho vy jste byli jako ještě trošku jiný, že jo, vy jste byli takový jako civilnější, trošku. Uh -huh. Ten, uh -huh. Ta Česká soda byla hodně taková, jak se říká, anglicismem tryhard, že prostě. Tam to ta jako... mě bavila, to bylo ne, já tak to, fajn, jasně, to bylo krásný doby. Jako. Jasně, ale vy jste byli takový, jako vlastně, že, že vám to bylo vlastně jako jedno, nějak to jako bude. Hmm. Což asi možná bylo to, co bylo sympatické. Ono procesu. to zůstalo takhle, pořád, jako. ono to je furt stejný. Ono se o tom hodně teď mluví, že ta česká soda vlastně ani nebyla tak vtipná. A kdy, kdyby to vzniklo dneska, tak se tomu nikdo nesměje, protože ono by to mohlo vzniknout, ale vlastně A to, říká tak, kdo? to není vtipný. No tak říkají to různý lidé. No, víš, víš často, co lidi namelou, často, víš, co mi dva toho nameleme? No, no ano, Kvalitnějšího nepochybně. To určitě, nicméně, ale jako... Nicméně není na tom vlastně něco, že to bylo hodně všechno prostě věc té doby. Já si myslím, že to bylo určitě věc doby, bylo to v tom, že ta doba nebyla tak utažená, je to velmi jednoduchý, jo. Hmm. Jediná pravda, co je, co všichni lidi říkají, že dneska by to neprošlo. To si myslím, že by neprošlo. Ani ten Kinobox, myslíš? ani ten Kinobox. I ten Kinobox skončil vlastně z důvodu nějakého jakože nekorektního humoru, který se novýmu vedení tenkrát jako nezamlouval. Víš? Tak to byla, já jsem se na to chtěl zeptat. No, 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 no. no. Ale myslím si, že to je, je, špatně, protože humor si myslím je jak má máslo na chleba, bez toho vůbec nemůžeme žít. Hmm. A humor má mnoho podob. A aby tě někdo diktoval, jaký humor máš mít, to se mi vůbec nelíbí. Ale ani trochu. A máš pocit, že ta doba je taková je? Je. je. A my senou... jsme tady proto, aby jsme to bourali. A jasně. No tak to, já myslím, že na té desce to vlastně děláte. Trošičku. Že jako jede ten kombajn... Ale my dva můžeme teď dokázat víc, kdyby si chtěl. A jakým směrem? Jakýmkoliv. Pojď rozebrat nějaký téma, který je jako bolavý, který je třeskavý. No a no protože, a to s tím souvisí, uh, to, proč to teď jakoby nejde a proč ta doba je utažená, je v souvislosti s tím, že uh, ten humor může být uh, Urážející, může být ubližující. Mluví se o takzvaném punching down, čili když někdo z pozice, nevím, třeba já, si dělá srandu z někoho, kdo, uh, nebo Ricky Gervais, si dělá srandu například z trans lidí, nebo z někoho jiného, a on to, on to o, o, ne omlouvá, ale vysvětluje tím, že humor mm -hmm. je humor a tak dále, a že ano. má svou roli, a to, co ano. říkáš ty, ale zároveň někdo jiný říká, no ale to je punching down, a to je strašně jednoduchý. Proč nedělá něco složitějšího? Proč nedělá naopak punching up? proč se nedělá srandu z těch úspěšných a tak dále. Mm -hmm. Rozumíš tomu? I to je cesta. Ricky Žerve to dělá z mýho pohledu tím nejinteligentnějším, jakoby pro mě nejpřitažlivějším způsobem. Já jsem jeho veliký fanoušek a dělá to, myslím, strašně dobře. A mm -hmm. jeden z mála, který to dělá dobře. Některý to třeba podle mě už přeháně, on je přesně na té léně, která se mně líbí. velice. Mm -hmm. Velice. Ale vnímáš, že to může Vnímám... být, Že to může někomu jako ubližovat? může si někdo říct, proč? Hele, v Británii je taková ne zásada, ale moc moc příjemná věc, že tam ten humor je často založený a takový ten nejvíc uznávaný je založený na tom, že si ty lidi obracejí tu krutost sami na sebe, což je mi velmi příjemný. Jo? To znamená, že ty ty vtipy směřuješ na sebe, že ponižuješ sám sebe. To si myslím, že je skvělý koncept. Ale je opravdu ale vlastně ten humor má ale milion podob. Jo? Jak je možné, že jsme se jako děti smáli tomu. Že jsme si vyprávěli vtipy z koncentračních táborů. A smáli jsme se tomu, až jsme se jako přepočúrali. Jak, jak je možný, Já že. Já jsem tohle nedělal, tak nevím. Mm, ty jsi možná osvícený, ale zase máš tetování, a to znamená, že nebudeš tak úplně inteligentní. Já oblouvám se. Prosím tě. To je jak, jak se vozval ten zvukař. Tak on je ještě místo toho. No máme. právě, já to, jste tady parta, já mám jediný tetování. Za chvilku to bude tak, že my budeme pyšný, že nemáme ani jedno ty tetování. Podstatě, ty jsi v podstatě unikátní. Já mám jenom tetování, malinký, mal, mal, malinkou míchačku na zádech mám tetovanou. Míchačku? Malinkou, to mám, jo. Za 10 korun ti ukážu na to, na to, a za 50 spustím. Na to, No, no, no. <laughs> Takže... Ten humor je nekonečný a humor často ubližuje, samozřejmě. No. Ale já si myslím, že kdo si neumí dělat legraci sám ze sebe a z okolí, tak je ztracený. Bez humoru nemůžeme žít. Stejně jako bez hudby, která byla třeba teď v průběhu COVIDu tak neuvěřitelně zatlačená do pozadí. A my, jako muzikanti, jsme byli tak ponižovaní neuvěřitelně. Byli jste ponižovaní? Strašně, ale z, jako z, víš, z takových jako míst, zaprvé teda veřejných, jo? jakože kašpaři ať odjedou za město a to nikomu nebude scházet a víš, jak se rušily ty akce a byly omezené kapacity. Hmm. No bylo to docela nepříjemné, musím ti říct. Ale i třeba jako z pohledu um, ministerstva kultury, který úplně jako vlastně, jinými slovy, nechci si stěžovat, si jenom říct, že si myslím a jsem o tom hluboce přesvědčený, že, že duševní potrava jakýkoliv formy a hudba tam samozřejmě patří taky, je jako neuvěřitelně důležitá Součást vývoje osobnosti a kvality hlavně našeho života. Hmm. Neumím si představit dobrý život bez muziky, bez toho, aniž by si se prostě někde s někým zatancoval, slyšel hezkou melodii, zatrsal si, zbořil chalupu, při Iron Maiden, to je jedno, co to je. Jo. Třeba, který má rád hudbu a vyrůstá s ní je lepší člověk. O, o tom nepochybuju. Já si myslím, že určitě ano. Ale já si myslím, že víceméně, když tě někdo řekne, že nemá rád. Ježíš, teď jsem si vzpomněl na věc. Jeden můj známý muzikant se zamiloval v jedné azijské restauraci do servírky. To byl to jazzový muzikant, já nemůžu říct, kdo to byl, že byste ho všichni znali. A už nevěděl, jak, jak na ní, že byla taková, jako krásná holka, taková odtažitá, lehce, což ti azijati nebejvají, ty jsou velmi srdeční. <laughs> a přišel za ní a říkal, chtěl bych vás pozvat, já mám jazzovou kapelu a mám dneska u staré paní jazzový koncert. A ona mu řekla úplně suše, já nenávidela muzika. Takže jsou i lidi, kteří nenávidela muzika, ale těch je málo. Já si myslím, že každý člověk, který miluje život, prostě zákonitě musí milovat dobrý filmy, muziku, dobrý žrádlo, všechno, ne, knížky, bože můj, bez toho to nejde hmm. vůbec. Tak je heronismus, jakoby. Totální hedonismus. No. To je život přece. Někdo si to může dovolit, někdo ne. Nedovolit. Hedonismus si může dovolit v případě knížky a, a stáhnutého z uh, koncertu Petra Gabriela. Všich, všichni si můžou dovolit hedonismus, jako ve formě duševní potravy. Zároveň ne všichni. A teď jsi zmínil toho Petra Gabriela, což je zrovna ten typ člověka, kde myslím, že je to vlastně dobrý ukazatel toho, jestli člověk má hudební vkus nebo ne. S tím, jo, s tím bych byl opatrný. Jo, to moc S tím bych byl opatrný. tady za hranou, tak... Ne, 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 buď, buď, buď co chceš, ale já jsem jako celý život vlastně mučil lidi s nějakým vkusem a furt jsem někomu vnucoval nějakou hudbu. Byl jsem velmi nepříjemný, striktní DJ hmm. a neustále jsem někoho omezoval v tom prostoru. To musíte slyšet a teď všichni, to je největší náře světa. Takže já už jsem taky opatrnější. Jako no já jsem, jo, tak já jsem, jak jsem trošku mladší, pomalinko. malinko, ten navíčení 71. Tak, Hlavně uh, duševně. Uh, tak jsem, uh, tak já jsem takový jako hudební purista. Čili já mám nějaký vkus, který je samozřejmě ten správný. A viděl a který... jsem tě na Roisin Murphy a byl jsem nadšený, že máš dobrý vkus. Ano, ano tam jsem byl. Tam líbilo jsem byl. se ti to? Jo, jo. jo Krásný to, to líbilo, bylo. Pokračuj pro mě. Líbilo, promiň. líbilo to, bylo, to, bylo moc hezký, To dobrý. je pravda. Hmm. A, takže já vlastně soudím lidi trošku podle vkusu. Já taky. Nechci, ale já taky. A vždycky no, tak... to tak bylo. Ale já myslím, že to je taková jako, takovej, jako jak jsme všichni trošku rasisti a tak. tak jsme je to zcela přirozený. Odsuzujeme, no. e, Dřív to bylo tak, když já jsem byl teenager, nebo jako ty, dejme tomu, tak to bylo tak, že vlastně to, co si poslouchal, to byla v podstatě členská legitimace politické strany, mm. když to přeženu, Op, mm. doslova. Dneska už to je lepší, protože samozřejmě je to takový všechno eklektičtější a všechno se mísí a už to není tak dramatický, ale stejně to tak je. Jo? Stejně, stejně dneska si prostě těžko budeš na pivo s někým, kdo poslouchá něco tě úplně jako odporného v hudbě, což určitě existuje, nebo nepříjemného. Těžko se s ním propojíš úplně stoprocentně jako s někým. Co posloucháš nejradši? Ty mě ptáš? No. Já poslouchám všechno. Nejradši poslouchám, poslouchám poslední desku JAR tuhle chvíli. To máš kliku. <laughs> tak to máš kliku. Už tě nebudu nikdy pomlouvat. Dělám <laughs> si legraci. Hele, tak... Uh... Ty posloucháš já, teda úplně já, já, já kompletně všechno. Poslouchám... máš rád všechno. Mám rád Umím mít rád to dobrý v podstatě ze všeho. Já taky. Ale no, poslouchám teď hodně elektronickou hudbu, poslouchám hodně house. Fakt? To mi taky baví. Poslouchám hodně techno. Techno jedeš? Mm, poslouchám hodně ambientní hudbu. Tak jo, mm. dobrý. Všechno poslouchám. Jo. Teď Takže jsem dožen... dobrý člověk. <laughs> dobrý člověk si bez zesporu, ale s tou muzikou je tak, že to je tak, že vlastně by byla hrozná škoda si myslím já to neochutnávat. Jo, Když jo. je to na stole. No tak to nebo chod, to to připadá úplně marný, to samé. Ale já jsem se tuhle, teď ti řeknu jako pří, takovou příhodu, která s tím podle mě souvisí, mm. protože ti za toho skáču. Hmm. Jsme byli um, v, mu, v, muzeu Kampa se ženou, uh, na jedné výstavě a měl tam zkoušku uh, Melody Makers Havelky a hmm. Adam Plachetka, tam zpívali hmm. Vericha, nebo měli tam hmm. jako zkoušku. A vlastně to bylo hrozně krásné. To je nádherný. to, je nádherný. Je to nádherný. To znamená, že vnímáš to správně, to spektrum té hudby, vlastně ještě dobrá ta hudba, No, tak je to nekonečný. Je to tak. A máš pocit, že ta hudba, která je dnes, protože ty jsi to trošku na začátku, mám pocit naznačil, mm -hmm. že jako hudba už píkovala, to dobré už bylo, a teď se to buď, buď opakuje, nebo to jde uh, špatně. Špatně bych neřekl, v podstatě seš tomu blízko, ale to je jenom můj názor. Já, já mám pocit, že jakoby skutečně uh, ničeho jako převratného a, a, a libě poslouchatelného se z prapodstaty už nedočkáme, protože. Hmm kytara má pražce struny a klaviatura má tolik, kolik má tónů, stupnice má tolik tónů, kolik má. A myslím si, že to nejlepší vlastně už bohužel jsme zažili a teď ne, že by nevznikla dobrá hudba, bože můj, to bych si netrouhl říct, to určitě vzniká, ale nic tak, nic tak převratného, co se ještě vlastně trošku dělo v 90. letech začátkem, hmm. si myslím, že už se jako nedočkáme. Jsou to fúze, jsou to, jsou to hezký nápodoby těch starých věcí v novém kabátu, v nových textových souvislostech, v novém zvukovém designu, ale myslím si, že jsme zažili to nejlepší a bohužel taky říkám jednu velmi smutnou věc, kterou si uvědomuju čím dál tím víc, že jsme svědky a buďme za to teda rádi, ale bohužel jsme svědky jako skonu těch největších jako popkulturních jako idolů a osobností, které se už nebudou z principu opakovat. Hmm. Protože ten hudební, třeba konkrétně hudební show -business se strašně dramaticky proměnil. Hmm. A dřív ty kapely prodávaly jako mraky desek a byly hodně bohatý a všechno tomu odpovídalo. Jejich videoklipy, jejich turné a všechno vlastně. Byly to fakt hvězdy. Dneska vlastně je to Úplně všechno jinak. Ono tohle může znít jako starý muž nadává na mrak, takový ten známý ze Simpsonů. Jakože může být, ale... Nevy, nevyrovnaný s novým světem. Na druhou stranu, to, jak teď prostě hudba funguje a to, jak trendy určuje TikTok a tak dále, co mm. zrovna je, jaký je zrovna trendy video a, a z něj hudba, tak to chvíli mm. vyletí a pak to zase spadne. Mm -hmm. A ta hudba má prostě, i když je často jako výborná, tak má strašně malou životnost. A pak se logicky z těch hudebníků nestávají hvězdy, čili to z toho plné asi Je to, to co jedno z je to je to na téma šestihodinový, to bychom fakt mohli rozebrat. D doba je jiná, mě to vůbec nevadí, ale myslím si, že takových hvězd, který prostě byly v těch v minulých dekádách, se už nedočkáme. Hmm. V, žádném, jako v žádném ohledu. Tak zase je nová doba, budou jiné hvězdy, možná je to tak správně. Ješ, jo? Ne, já si myslím, ta doba je dobrá v tom, že vlastně, jak je jak ty starý opravdu borci všichni jako odcházejí a noví nepřicházejí, tak potom může vyniknout i tak debilní kapela jako Jar třeba. Víš, že to je pro nás to je dobrý vlastně. No jako do jistý míry to je taková jako nivelizace, demokratizace všeho. Myslím, všichni je... můžeme být hvězdou, protože uh, nevím, otevřít si doma Fruity Loops nebo nevím co naprogramovat si hudbu a něco si k tomu do autotunu zaspívat. Ty nemáš takovou touhu být muzikant? Nemám. Nemáš? Nemám, nemám, nemám. Ty nemůžeš zpívat? No, zaspívej. No, ty zaspívej. Já jsem to Točkej. zkoušel, já jsem to zkoušel, nebo zkoušel. Nejběží dělat... liška k, ta... k táboru. K táboru. No zkuste, no, já jsem máš sluch. Ty jsi z tábora? Já jsem z táborem. To je naprosto překrásné město. Je, je, je. Velmi rád tam jezdím a jsem úplně konsternovaný a úplně jsem šťastný tam, ale fakt. Jo, jo, jo. Ty jsi fakt rodák z tábora. No, ano, ano. Proto jsi tak dobrým člověkem. Je to tak, je to tak. Tam totiž byla skvělá hudební scéna, mimochodem. Čili já tam vím. ve mně od, od, od raného Ježiš, mládí pěstovala... Tam jsem se málem utopil na tom vašem... Je, jezírku Komora. Ne, Jezírko Komora, na to, v na, na, tom velkým. Jo, jo, jo. Jak se to jmenuje? Jo, já jsem... Takže se tam narodil, ani neví, tam, tam je tak obrovská Jordán, Jordan, máš kliku ty, tak to máš kliku tam jsem se málem utopil No, no či, čili, jakoby já, já, logicky, by byť nepochybně krásně zpívám, tak to dělat nebudu, protože mám nějakou svoji důstojnost a tak dále. A Mě zajímá, jestli máš sluch. No, no sluch moc nemám právě. Nemám. Tak to zkusím, Myslím, běží. že ne, ne, nebudu. Ne, tak no, ne, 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 Já myslím, že bychom všichni zjistili, že nemám sluch a to by nebylo pro nikoho uh, přínosné. Nicméně, kdybych ho měl, aspoň trochu, tak bych to klidně asi mohl dělat. By tě bavilo. Myslíš? To by je zázrak, úplně totální zázrak. To by tě bavilo víc než tohle. Tohle je zábavné. Ale A ty zase musíš poslouchat pořád nějaký lidi s názorem, to je taky zoufalý. Teda. tak co to... jako záleží na tom, co říkají hodně. No já vím, ale furt každý mele, furt mě... no já nevím, je to připadá. Já jsem se rozmýšlel, jestli sem půjdu, ale ta dcera to, ta cera to rozhodla. Ta řekla, tati, ten je bezvadný. <laughs> tak jsem musel. Uh, dobře, doufám, že si mě předplácí na Hero nebo ne? Ty brdě, tak to nevím. Tak možná i to zaplatíš ty. Budu muset. Na... K, k narozeně nám. Um, myslí myslím, bych, že... Tady to si musíš dát, to je fantastický. A já jsem si to dál a říkám mu, bože můj, to strašně pálí, co to je. Říká, to je dobrutka, nebo jdi si ještě. Hmm. Takže prostě já jsem mu odevzdal 12 takových jako bolestínských jakoby, hudeb. A on mi říká, jak on umí. To vůbec. Musí to být tvrdý. A já jsem mu dneska vděčný, protože to tomu jaru prostě sluší víc. Musí tak. to fungovat. Hmm. A je to tvoje zodpovědnost? No je to moje zbožný... mír. míry. Především zbožný přání. Já si myslím, že jeden, jeden z důvodů, proč ty kapely vydržely tak dlouho, nám se všechny kamarádi z těch kapel dávno rozpadli už. Hmm. A mě řekl nedávno jeden hodně mladý umělec, že vlastně my ty mladí lidi nabalujeme. A to je pro mě jako ta nejpodstatnější zpráva. Je to takový kliše, že jsem se teď úplně jako vošil vlastně, to... jak jsme trapní. Já jsem, Aby, já jsem, jsem čekal, co přijde a jsem ne, ale, zklamaný. No, ale... no, no, buď zklamaný, ale já jsem nic <laughs> lepšího nevymyslel. Samozřejmě to je pravda. No.